A je pizza, hlásí doktor se starším dílem z RimWorld a s našimi gurmány z bažiny z kolonie u Lidožrouta. Tak, máme tu nějaké naše vězně, respektive máme jedno naverbovaného Flamingo. Cože to umíš, Flamingo? Flamingo je umělec, což se docela hodí, by mohl dělat nějaké sochy. Ale taky farmář, horník, lesník, což se hodí taky, protože potřebujeme trošku horníčit, farmařit. Já bych řekl, že potřebujeme farmařit, co? Asi. Hojke, pátý prosinec. Máme tu někde nějakou úrodnou půdu, poblíž, myslím. Tohle normální, okej, okay. Jediný tohle z toho, v pořádku. To znamená, že já bych právě vypěstoval ještě další políčko nějaký, nebo dal pěstovat, abychom měli měli ještě nějaká pole a nějaké potraviny. A nevím, jestli jako zase rejži nebo brambory, třeba já nevím, jestli ty brambory jako stihneme. Jo, nebo protože jak tady nemám ty módy, tak bavlník rozhodně nestihneme. Toho jsem měl pěstovat víc. Bavlník je kolik? Bavlník je 8 dnů, brambory jsou 5,8, ok. 8 dnů, to je 13. to stihneme, ne? Možná. Já to zkusím, já to risknu. Uvidíme. Hele, jídlo, když tak ulovíme nějaký, to je dobrý. Co? Jsme masožrouti, budeme, tady masa se tady pohybuje, hele, a navíc už vlastně jako máme maso mražený, takže se nekazí, takže to je dobrý. Ten Riesling, jak je na tom vězeň, verbujeme 3,9 vzdor, a zerismus je 54%. Flamingo, ty máš ten zerismus na jakým procent? 61 jistota, zvedá se výborně, tak. Ten chrám potřebujeme dobudovat, ale abychom ho dobudovali, potřebujeme pískovec, že jo, máme tady bloky nějaký, tady máme kusy, takže to musí dělat, to je jedna věc. Druhá věc je, tu brokovnici jsme vyrobili a vyzbrojili. Je to tak? Puška, brokovnice, nic, pistol, brokovnice, ano, je to tak, výborně. Potřebujeme na zimu nějaký kožich ještě, takže to uděláme. Zlátky. Proč tady mám hijab na výrobu? Ne? Budete přeložený už. Morticinus. Nebo Morticius. To přeložil. Výborně. Takže jo. Počkej. Kabát z kůže. Obyčejný kůže dáme. Lidská kůže je fajn, jako rád bych měl kožichy z lidský kůže, ale bohužel teplota je jenom minus 19 a my tu máme i minus 5, 6, 7, 20, nic. Takže takhle to dáme, dobrá. Kožich, jasný. Takže to je přeložený hijab. Nebo aspoň minimálně něco bude přeložený. Hele, traperská čepice, kůželový klobouk, spadenou, kurňa. Makal Morticius na překladu. Skvělé, tohle je přeložený, morbid slab, ještě není všechno, ok, ještě není všechno, morbid slab, tyjo. Nějaká morbidní deska nebo něco takového, jak to přeloží, uvidíme. Místnost je mírně působivá zatím, to je jasně, no. To je jasný, mírně. Mírně působivý dřevo máme, tak co budeme dělat dál tady, hele, já musím vymyslet tak nějaký to vězení, nový, lepší. Počkej, tenhle ten je na tom jak šimpanzí, cože on umí, rychlá spáčka, konstrukce, jasně, zvířata, super, boj zblízka, no, tak to bude muset bojovat na blízko trochu, bude chtít nějakou zbroj nebo tohle, výbava, vězeň, my se snažíme konvertovat a má víru 26%, dobrá, my nemůžeme konvertovat, Michala má na cooldownu tohle z toho. Styling station ze dřeva, laboratoř, působivá laboratoř, ale já nechci laboratoř, já chci společenskou místnost, takže mi to bude muset někam přesunout, ne? Tohle z toho. Asi.
Že jo, ono to možná má nějaký efekt na to taky. Počkej, přesuneme ten výzkumný stůl někam, ale kam? Tohle je jako dílna, ne? Nebo to je pracovna, mírně působivá pracovna. Když jim tam dám nějakou kytku, bude to více působivý. Tohle teda přesuneme kam? Tady by mohla být nějaká místnostka. Výzkum. Co? Takovejhle jako takhle. Když to tam dáme takhle. Tam zbyde dost místa. Jo, tam ještě zbyde místo. Dobrý, to dáme takhle. To znamená stavba, most, tady mi dej takhle, tady mi dej takhle, takhle, tady už nic. Dobrá, to znamená tak. Tak, výborně, fokus staví tohle. Možná bychom mohli zkoumat něco, co dělá Michala. Krmí Rieslinga, výborně, okej. Okay. Šimpanzí se uzdravila, tesařka. Počkej, tesařka? Okej. Okay. V dospělosti byla tesařka. Jo, konstrukce tesařství, já jsem si říkal, práce se dřevem, co? Ty léky mimochodem, to je tragický, jako léky jsou špatný, ale to není vůbec dobrý, jako jedno větší nějaký neštěstí a jsme v loji. To jsem, jo, jak dlouho trvají léky? Sedm dnů. Tak. Ještě můžeme prodloužit možná. Tak. Taký políčko, ale hold se nedá nic dělat. Dobrá. Tohle můžeme vypnout zatím. To mi žere elektřinu zbytečně. Ale můžeme tam něco vyrobit ještě zajímavého. Helmy by to chtělo. Vyrobte dvě helmy. Ocel máme nějakou, rozdělejte zatím ty kusy možná tady. Tyhle ty bordely. Tak, to by bylo. Dobrá, tady při nejhorším dáme ještě další solární panel. No jo, tady se to bude muset pak nějak jako zastavit, hele. To není dobrý jako. Tady musí být obrana nějaká. Ten výzkum, co schováme? Pemikan, wow. Michala má... Michala se k tomu nikdy nedostane, ale... S takovouhle... Helma kožich dokončen. Jak jsme na tom v přidělování? Zimní. My jsme měli celý léto zimní? OK. Michala má co na sobě? Výbava. Tričko, kožich z Můvolí vlny. Michala má minus 60, jo. Můvolí vlnu potřebujeme, ale já se obávám, že tady nenajdeme Můvoli. Máme nějaký helmy, výborně. Janíčka má teda, to je plastoocelová, ne? Jasně, to je plastoocelová. A ti dva si na sebe helmu nevezmou. Ale vzdor jsme prolomili, takže bude moc verbovat. Ti dva si na sebe helmu nevezmou, protože mají ty svoje oblíbený pokrývky hlavy. Musíme dodělat ventilaci tady v těch pokojích. Kvůli topení. Protože topení přesuneme teďka asi sem.
Ježišmarja, tady nějaký bordel. Co se mi stalo? OK. Si to předtej. Nějak si to tady prohodili ty věci. Další topení tu přidáme. Uvnitř je 29. Venku je 29. OK, tak topení vypneme. Hele, topení vypnout, boha jeho. Vypnout. Vypnout, tak. Ty louče tam stačí, ty tam dělej teplo až kam. Ale... Jo, dobrá, dobrá, dobrá. Náštěvník? Oh no, náštěvník. Z frakce sdružení Pan Bobar. Oh. Akrirezo. Co to je za frakci? Pan Bobar. Sakra, to je tahle frakce. Zase na druhou stranu. Tahle frakce není nikde poblíž. Tahle frakce není nikde poblíž. Nejbližší jejich tábor je... Tady? My jsme tady. Jsme tohle. A tady jsou. Velmi, velmi vzdálený. A já si říkám, že tohle je chodící večeře. Ňam, ňam, ňam. Můžeme provést popravu? Oběť mumle? Můžeme. Ne, počkej, tady veřejná exekuce. Můžeme zadržet Janíčka. 40% šance, že zadržíme. A to, počkej, to se... Ježiš, já je nechci budit teďka, sakra. Je, sorry, já jsem tě zbudil. Jdi spát, jdi spát, jdi spát, sorry. Ach jo, fuck. Bude mít. Odpočínám, má už více mě. Já chci, počkat, až se zbuděj. Flamingo. Pokusit se zadržet, 93%. Wow, podle čeho se to odvíjí? My máme vězení, ještě tady, OK. A přitom nemá žádný boj nebo tohle. Janičko, pojď sem. Já vím, že jdeš konzumovat jídlo, ale pojď mu asistovat. Zadržování. Nazdar, Akrirezo. Vítej u nás. Tady v kolonii u Lidožrouta. Tak. Nepřátelé, sdružení Pan Bobar. A ne, tato kolonie bude nepřátelská se všema. Jedinej, se kterým ještě taky jakž takž máme nějaký neutrální vztahy, jsou Gubalka Malicto. Aj. Flamingo? Proč si je dal sem do stejné cely? Menbiloxism. Jistota 83%. Kde je Michala? Jak ty jsi na tom s náladou? Má dobrou náladu, tyjo. Má nějakou depku. A Riesling, nový rekrut, výborně, jak se začínáme rozšiřovat pořádně. Krásné, traperská čapka, ano. Tak Rieslingu, ty budeš bydlet tady třeba zatím. Poustevnice, jo, až bude stream, tak budeme mít teda spoustu kolonistů na pojmenování.
masakr. Což ty teda umíš? Bojovnice. Nice. Bojovnice. Počkej. Akry, to je žena. Je, to je žena. A dobrý vlastnosti. Já jsem se ani nepodíval, co má. Narkomanka. Tyjo, tak já nevím, jestli zverbujeme, nebo jestli sežereme, nebo... Co uděláme? Já už tě mám na skladě ocel, si děláte srandu. Ach jo. To mizí rychlostí blesku, ta ocel. To je děs. Fokus, náš vůdce, první z vylepšených, pracuje na chrámu naší církve. Michalo, já ještě nemůžeš 87% konvertovat, ale ty ho skoro o 20% to snížila. To znamená Riesling, přidělování, zimní, i když to není potřeba asi, že jo, počkej, a ta Michala není vedro náhodou v tomhle? Výbava do 34 stupňů, wow, ten kožich je super. Takže tohle Riesling, co máš na sobě, dlouhý kabát do minus 19. Dobrá, nevadí, musíme ti ušít kožich, tak Riesling, dál, co ty, činnosti, bum bum, bum bum, bum bum, bum bum, lovec, nevím, farmář, kovář, řemeslník, bum bum, bum bum, lesník, jasně, proč ne, když ti to řeknu, tak tam půjdeš, a nosič, určitě. Tak, tím pádem někoho zrušíme z téhle profese. Michalu možná. Jo, Michala má sice šestku oproti čtyřce. Janička, ty jo. Ale Janička vaří, Janička dělá všechno. Dobrá, necháme to zatím takhle. Nevím, já nad tím... Nechci úplně moc extrémně tady hloubat. Vždycky na hodinu, než tam člověk něco nakombinuje ty věci a... Hej, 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 já to potřebuji, ale co? Farmář. Pětka? Ježíš, já nemám žádného farmáře, který by to dělal. Oh, jasně, uši. Ušáku. Co děláš? Přináší ocel. Zasaď oblast. Uši těží, že jo? Horník. Dva. Hele, uši, vykašli se na to, můžeš mít na to trojice, to skoro dělat nebudeš. Conversion, koho jsem konvertoval? Čimpanzí, jeeej, čimpanzí skonvertoval, vítej uzerismus, jsi nahá? No ne nahá. Ok. spocená, jsi nahá, ty vole. Tam je asi vedro, co? 26 stupňů? V tak malý místnosti? To asi jo. Chce lidské maso. No, to pro tebe mám dobrou zprávu. Nějaké tu máme v zásobě. Ale jenom na příděl. Jenom na příděl. Vězeň konvertujeme, jasný. Michala jde konvertovat. Co, pokud to sníží teďka? 68, 53, 15%. Pískovec tu nemám vůbec nikde. Tohle je pískovec, ne? Jasný. Hele, víte co? Rozebírejte. Pojďte to rozebírat. Tohle mi tady vadí, tahle struktura. Protože ono se z toho taky brzo může... Ježíš, to je super, že sázíte tohle. Uši. Co dělá uši, mimochodem? Zasévá oblast. Kde? Tohle. Já potřebuji ty le... Léky prioritně, ale. Musím dát to ručně. Škoda, že tam není zasít celé pole nebo něco takového. No, jsem si tady netrefil. A za trest budeš sázet celý den. Potřebujeme ty léčivý ty, ale tady už nám to roste, super. Kožich dokončen. Kolik je hodin? 20. No vidíš to,
Akorát stíhneš do večera. Na relax. No, měl jsi to dělat dávno už. Tak, běž, tání, pijem. Ložnice podprůměrná, vězeňská cela slušná, ložnice podprůměrná, slušná, co máme tady? Podprůměrná, slušná, podprůměrná. Proč je podprůměrná? Běžná, běžná, mizerná. Běžná, běžná, dobrá. A proto je slušná. Běžná, dobrá, mizerná. OK, musíme postele nějaký. Tohle z toho odmontujeme mimochodem. Odmontovat tak, aby to se tady neválelo. Dřevo nemáme. Pokácíme. Šup. Tady nějaký. Takhle. A musíme udělat nový postele. Stejně tak musíme dokončit tohle z toho. Bum, bum, bum. A udělejte podlahu i dřevěnou. Tak. Bordelně. Chrámu se maká, chrámu se pracuje, bohužel to jde pomalu všechno. Se nedá nic dělat. Flamingo nám těží tady ocel. Hezky postavili už tu ventilaci? Ano, postavili. Tohle vypněte taky, to tady nepotřebujeme mít. Venku je 20 stupňů jenom. Ty teploty tady jsou docela zajímavý, no, ty výkyvy. Bude vtipný. Nízký stav léčiv, já vím, no já vím. Nevím, jestli bude mít smysl znova sít tohle. A rozhodně bude mít smysl sít znova tohle a tohle. Takže na to se vydlábněte a asi nebude mít smysl ani sít tohle znova. Už se nám začíná zaplňovat to mrazák, takže možná na čase ho prodloužit. Nedaleko dopadly kusy vesmírné lodě, výborně. Abychom měli... Pojďte lovit do zásoby i maso tady nějaký tohle kozorožce. Kozorožci se bránili ale dřív, že jo? Ambrózie, bychom ji mohli sklidit. Co? Zakázat, aby ji nefetovali. Teda otázka je, jestli tady Akrirezo se k nám přidá. O 15% dalších jistota snížena. Bum bum. Kolik tam stupňů? Minus 9, dobrý. No, já tady s tím asi nebude problém to ochladit, vzhledem k tomu, jaká je zima všude tady. Jo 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 jo. I do těch cel bych měl udělat ventilaci, taky to bych taky chtělo. Tu ocel musíme, tady máme kolik, 120 oceli, máme 100, mám 9, ne, co to je, 118, ok. Tohle vypněte, to nepotřebuju. Nebo zapněte to ještě a udělejte mi jednu helmu. Co se děje, zatoulala nás skupina koz. Kozinky. Bohušu, kozinky se ti zatoulaly. Jsou naše kozy? To jsou naše kozy. Koza jedna, koza dva, kozel jedna. Mlíko by bylo fajn asi z nich, že jo? Ale já se nechci starat o zvířata upřímně, ale teďka rozhodně ne. Cestovatelé. Tak. Já pak budu muset udělat nový postele. Abychom nahradili ty mizerný. Dobrá, mírně působivá nemocnice, excelentní, dobrá, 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 excelentní, dobrá, hezký, cool. Urna z vápence v nemocnici je super, to rozhodně. Tak, helma dokončená, Riesling by si ji mohl vzít, touha na jídlo, Michala má touhu na jídlo, jde jíst, co jdeš jíst? Michala je naše tady... Uši si vzal, jo počkej, vlastně uši nemá ten... Tak ještě jednu helmu pro Rieslinga.
A Riesling, mimochodem, zbraně, co ty? Co ty a zbraně, kamaráde? Velmi rád máš. OK, to znamená pušku? Pušku, pistol? Brokovnici? Asi pušku dáme, protože máme už jednu brokovnici, máme dvě brokovnice, jednu pistol a dáme pušku. Tak, výzkum stále nedoskoumán, to bych musel, Michale, změnit ty věci. Když ona je vrchní dozorkyně a teď měla napilno, takže to nestíhá. Asi ti zrušíme nosiče uklízeče, jakmile nebudeš mít co dělat, protože tohle je jenom na psychické uklidnění žena, no to je krásný, my máme samý ženy. Bude horší, když bude psychické bzučení, že no, to bude špatné. Kovář krejčí řemeslník jenom na příkaz, takže to jakmile, jakmile ti to nepřikážeme, respektive takhle, já vždycky můžu zadat vlastně, že jo, tady každý pracovník a vybrat si koho tam chci přímo, což je geniální. A to jsem nikdy moc nedělal, takže. Kam jde uši? Jo, nosí tohle. Jo, jsou z toho komponenty taky. Okay. Tohle někdo rozebírá, tohle vůbec nikdo nerozebírá. To rozebírání to bude trvat strašně dlouho. Teoreticky tady můžeme vysadit rejži, ale na druhou stranu si říkám, jako k čemu nám to bude asi, že jo. To máme hodně teďka. Tam už vysadili brambory předtím. Jo, protože to je z části, ve všem je to na úrodný půdě. Okay. I to rozebírá, paráda. Děláte ještě pískovec? Děláte. Super. Tady ta podlaha je už téměř... On to je dokončený. Tak. A musíme udělat další řadu, že jo, tady. Tak bude takhle další řada. Takhle a takhle. To je 840 pískovce bloků. Šílený. OK. Sí, krásu. Podlahu sem. Hele, zatím to uděláme takhle. Zatím uděláme tohle dveře takhle. Takhle uzavřít. A... dostupný úkol. Nevím, zatím to necháme takhle. Ještě to úplně nechci uzavírat asi. Je to 8% jistota. Krásný. Tak, máme kožichy nějaký. Tu pušku jsme vyrobili teda. Tu jsme vyrobili. Běžná kvalita. Dobrá. Riesling si ji vezme. Vyzbrojit. Super. Hladovející vrčice se pokouší ulovit kozel 1. Kozel 1 byl napaden. Tyjo, to je paráda, že mám tolik času na upozornění na to. Au. No nevadí, zabít. Zabít všechna naše zvířata. Zabít. Já nechci. Nechci zvířata teďka. Hele, tohle je hotovo. A je sluneční erupce, do prčic. Příkazy, tohle smazat, tohle, takhle, podlaha dřevěná, bum bum bum, sem, tak. Další dřevo potřebujeme. Další dřevo. Inspirované verbování, Riesling. Konverze. Oh, what the...
už je konvertováno. 100% jistota v zedismu? Wow, socialismus a intelekt. Počkejte, Michala, aha. Jsi říkal 100%. 50%, že jo. Socializace, jasně. A boj, ok, šťastná střelkyně. To je super. A Riesling, ona může dozor dělat dozorce Riesling? 3, ani ne. Dobrá. Jsme tak nějak vysvětlili výhody zedismu a ona to hnedka pochopila, že jo. To je jasný. Možná už to bude chtít druhou klimošku asi na takhle velký. Ten a upřímně, víte, co by se mi líbilo, sice to asi není potřeba, nebo asi určitě to není potřeba, ale líbilo se mi to tady slope takhle, jest, nebo bylo pěkné, je to vyprostřed. Dobrá, -2 stupně tam, asi dáme další klimut, jo, nechce se mi, je to drahá sranda, ale se dá dělat 90 oceli, ouč, příkazy, tohle, bum, vytěžíme další ocel, hele, léky tady sklízíme, krásný, tady budeme mít rejži, tady máme pavlu, to na to si těším, a útočí na nás, oh no, wow, granáty, si děláte srandu, pistole, samopaly, to jsou fialoví čapkáři. OK. Mešní ty turbany. Wow, to je hustý, se mi líbí. A 6 lidí na nás útočí, jsou vyzbrojení revolverama, pistolema, samopalama a granátama. Oh no. To je ta frakce, kterou jsme si znepřátelili, protože jsme jim sežrali toho jejich jednoho návštěvníka tady. My se budeme muset bránit. A to je, počkej, to bylo přepadení nebo útok, ok, tak máme čas se chvilku zapřemýšlet nad tím, co budeme dělat. Já už to mám ale vymyšlený, já úplně vím přesně, co budeme dělat. My to zabojujeme na streamu. Takže pro dnešek je to z RimWorldu všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video na streamu. Možná na streamu, protože možná bude stream v neděli, ale možná bude stream až v úterý. Zatím nevím, uvidí se. Každopádně, kdyby byl v úterý stream až, tak bude ještě video. Jedno. Třeba v pondělí. A tam by se to zabojovalo. Logicky. Takže buď to v neděli bude stream z New Worldu, možná z New Worldu, samý World, a nebo bude až v úterý. Každopádně, pokud v úterý, vyjde ještě jedno video. Z tohle videa je to ale všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.